Církev musí zůstat hrdá, na státu nezávislá, v pozici, kdy něco nabízí, něco dává. To, co dává, je evangelium a s tím spojený důrazy na respekt k člověku, odpuštění, smíření, také vzdělání, činy milosrdenství, diakonii. A současně samozřejmě církev nežije někde vně společnosti, to znamená, musíme se aktivně zajímat o to, co se ve společnosti děje, ale takový ten moment, jestli společnost přijme to, co děláme, nebo nepřijme to, tak na nás úplně nezáleží. To musíme vydržet, když někdy nepřijímá to, na čem my klademe důraz. A ještě taky dobré asi podotknout, že když je společnost demokratická a svobodná, tak s církví spolupracuje ráda a když je totalitní, tak se církve obává a všelijak ji omezuje. Těch klíčových okamžiků asi bylo několik. Určitě jsme zpočátku měli problém a byli jsme v pokušení podlehnout nacionalismu a antikatolictví. To si myslím, že jsme nějak zvládli. Potom v 30. a 40. letech tady bylo velmi silné působení takzvané snahy, která byla v některých sborech velmi silná, takové hnutí, které bylo silnější než samotné sbory a myslím, že nedošlo k žádnému výraznému odštěpení nebo odchodu velkých skupin z naší církve. Po válce si myslím, že jsme velmi dobře se orientovali na Evropu a zachytili podstatnost toho, abychom nebyli uzavřeni sami tady v tom našem prostoru a aktivity, které vedly i ke smíření s Němci a kontakty s německou církví byly velmi důležité, promítly se až do 90. let toho dokumentu o smíření s Němci. A to si myslím, že je tak podstatné, jak to bylo po roce 89, zda jsme to všechno zvládli, zda to nemohlo být lepší, ten přechod, to asi budou hodnotit někdo po nás později. Netuším, jestli tady za 100 let bude Českobratrská církev evangelická, nebo že se naše církev sloučí s nějakou jinou a bude se jmenovat nějak jinak. Myslím, že to není podstatné. Důležité je, aby se držela Krista a potom žila svobodně a odpovědně v podmínkách, které budou za 100 let, ale ten základ, aby zůstal.